Co nového se v uplynulém týdnu událo ve světě ekonomiky a biznisu? Americký Facebook koupil české studio Beat Games, které stojí za světovým herním hitem pro virtuální realitu Beat Saber. Kupní cenu ani jiné detaily obchodu žádná ze stran nezveřejnila. Beat Games se připojí ke studiu Oculus, které patří Facebooku. Nadále však bude fungovat samostatně a vyvíjet i vydávat vlastní obsah. Hlavní americké akciové indexy trhají rekordy. K jejich růstu přispívá optimismus ve vyjednávání obchodní dohody mezi Spojenými státy a Čínou. Náladu na trhu podpořila rovněž série zpráv o fúzích a akvizicích. Majitele změní například klenotnictví Tiffany, makléřská společnost TD Ameritrade či biotechnologická firma The Medicines. Čínský internetový gigant Alibaba tento týden úspěšně vstoupil na hongkongskou burzu, kde nabídl 500 milionů akcií. Z jejich prodeje zatím získal přes 11 miliard dolarů. Tato čísla dělají z nabídky Alibaby největší vstup na místní burzu od roku 2010 a podle agentury Reuters také letos největší prodej akcií na světě. Tyto a další zprávy najdete v našem týdenním souhrnu na peak.cz.